Teplo bude, elektrárnu nahradí teplárna. Recyklují kravaty, šijí motýlky pro pejsky. A Bohumínem prosvištěla Grácia Orlová. Senioři v domově na Chalupách v Pudlově se nyní dostanou do patra pohodlně. Vyzkoušíme s nimi jejich nový, tak trochu futuristický výtah. A ve zprávách rovněž herní prvky pro děti, ocenění učitelů, májové akce i návštěva psího útulku. Bohumín zajistil teplo pro více než 5000 domácností a další organizace až do roku 2040. Zůstává u teplovodu a centrálního zásobování, podepsal novou smlouvu s ČES Teplárenská. Ta bude město zásobovat z nové teplárny za 2 miliardy korun, postavené vedle elektrárny Dětmarovice, kterou čeká ukončení provozu a demolice. Bohumín odebírá teplo z Dětmarovic. Doteď vznikalo zejména z černého uhlí. Jenže s ním Evropa končí, emisní povolenky zdražují a uhelné zdroje ztrácí konkurenceschopnost. My jsme před rokem 2010 uzavřeli 20-letou smlouvu na dodávky tepla, ale v té chvíli se ještě nevědělo, že bude ukončeno používání uhlí a že budou zavedeny povolenky. Tak jsem rád, že se podařilo najít jiný způsob dálkového vytápění pomocí plynu a biomasy a že jsme dnes uzavřeli až do roku 2040 smlouvu na dodávky tepla. Smlouva je mezník, vlastně šátek, kterým Dětmarovice dají zbohem uhlí. Hned vedle elektrárny do 2 let ČES postaví novou, ekologičtější, nízkoemisní teplárnu. Emise CO2, síry, dusíku a tuhých látek sníží až o 98%. Mix biomasových kotelen, kogeneračních jednotek, pak dále budou tady plynové kotelny. Znamená, tento energetický mix zajistí nejefektivnější dodávku z hlediska tepla. My počítáme, že biomasové kotle a kogenerační jednotky pojedou v baseloadové části, špičkové zdroje budou používány plynové kotelny. Pro nás je to důležitý prvek z hlediska nízkoenergetického tepla a dodávek pro občany Bohumína a Orlova. Starší ustoupí mladšímu. Asi až na administrativní budovu půjdou časem stavby elektrárny k zemi, včetně komínů a chladících věží. Elektrárna je z počátku 70. let minulého století. Zatím nedošlo k definitivnímu rozhodnutí o konkrétním termínu ukončení provozu uhelných bloků. Jisté je jedno, že prostě ještě celou příští sezónu budou v provozu. Elektrárna Dětmarovice má dneska 160 zaměstnanců cirka. My počítáme, že ti zaměstnanci, většina z nich najde uplatnění, ať už v rámci provozování tady nových zdrojů, nebo je prostor, a to docela velký, na využití zaměstnanců na interním trhu práce. Část lidí využijí pro likvidaci starého provozu, někteří odejdou do důchodu či jinam. Prostor, který staré objekty uvolní, by mohl posloužit jádru. ČES tady v budoucnu zvažuje menší jadernou elektrárnu, přesněji malý modulární reaktor. První novinka v Dětmarovicích je už hotová, výkonná záložní plynová kotelna. Pro domácnosti zůstaneme hlavním distributorem a dodavatelem tepla v Bohumíně stále my. V podstatě by se pro ně nemělo nic změnit. Změní se pro všechny to, že podpisem této smlouvy jsme si zajistili stabilní dodávky na dlouhé období a rozvody tepla ty zůstanou pořád zemi, nebude se nikde kopat, vystavovat, nebude třeba nic. Ta cena se v budoucnu bude vždycky odvíjet od toho, jaká bude cena plynu, jaká bude cena těch zdrojů, ale z hlediska porovnání pak z jednotlivých kotelen nebo z centrálního zásobování tepla, tak věřím, že to bude vždycky výhodnější. Nová éra teplárenství. Jen v Moravskoslezském kraji ČES do ekologických zdrojů elektřiny a tepla investuje na 50 miliard korun. Sada opatření v regionu bude první takto pojatou v Česku. Děti si budou mít kde hrát. Bohumín investuje do herních atrakcí. Neokoukaných prvků si nově užívají děti například v koutku u rafinerského lesíku, poblíž mateřinky Rafík. Původní dřevěné instalace tam dosloužily a město je proto postupně nahradilo novými.
Letos jde o zajímavou lezeckou stěnu, kolotoč a lavice se stolem, dohromady za 317 tisíc korun. Novinek se v této sezóně dočkají také hned dvě školní zahrady, celkovým nákladem za 750 tisíc. V mateřince Fit v Okružní ulici už instalace proběhla. Děti si užijí sestavu se skluzavkami. Místo doplnila umělá dopadová plocha. Druhá atrakce se ještě do prázdnin objeví u mateřinky v Nerudově ulici. Zde bude pro změnu z akátového dřeva. Před 55 lety, 20. dubna 1969, odhalili ve Skřečoni památník 104 polským obětem Polenlágru. Pracovní koncentrační tábor číslo 32 fungoval v Bohumíně od června 1942 do května 1945. Připomněl pietní akt uspořádaný místní skupinou PZKO ve Skřečoni. Nacisté zřizovali speciální tábory pro polské zemědělce z území okupovaného říší. Zajatí polští obyvatelé byli zbaveni majetku a do táboru posíláni s celými rodinami, aby se tak uvolnilo místo pro Němce z Pobaltí, Volyně a Rumunska. V táboře v Bohumíně se jako 11letý ocitl s maminkou a dvěma sourozenci pan Boleslav Suchanek. Je jedním z mála dodnes žijících pamětníků. Má 92 let a v příštích zprávách jeho příběh nabídneme podrobněji. Matěj Varcholek, středoškolským baristickým mágem, student třetího ročníku oboru kuchař číšník střední školy Bohumín, skvělým výkonem v Brně ovládl soutěž České barmanské asociace Rezerva junior mistr kávy. Vybojoval první místo a titul. Vloni bral bronz. V první části měl 10 minut na seřízení mlýnku kávy k výrobě espressa, v druhé pak 10 minut na dvě espressa, dvě kapučína a dvě espressa macchiato. Soutěže se zúčastnili žáci tuzemských středních škol s gastronomickým zaměřením a hotelových škol. Spolu s Matějem Bohumín reprezentovali Alžběta Šimunčáková a Adéla Stroblová. Opuštění pejskové z Bohumína fandí udržitelné módě. Jejich obojky zdobí originální, ručně zhotovení motýlci. Kreativní skupina žen ze spolku Mariška je šije z pánských kravat, již nenošených a nepotřebných. S motýlkem pejsci a fenky pózují fotografům. Pro snímky s jejich pomocí útuláčci hledají nový domov. Salon Mariška v centru Bohumína. Zázemí kultury, besed, koncertů a místních krojů teď jako šicí dílna. Základní materiál, staré kravaty, desítky, hlavně pestrobarevných pánských kravat. Krojovanky měří, stříhají, sešívají a přešívají. Mariška velmi rada pomáhá ostatním a hlavně v kreativních věcech. A protože už jednou nás oslovil útulek městský bohumínsky, zda bychom nepomohli a udělali jsme pejskům takové šátky ozdobné, které dodnes se využívají k focení pejsku. No a tento měsíc děláme pro ně mašličky, takové motýlky, které opět budou sloužit k prezentaci pejskům. Myslím si, že děvčata z Marišky, naše krojovánky, jsou úžasné, že si vždycky poradí, že to jsou opravdu šikovné děvčata. Jana Suchánková zdědila zálibu v šití po mamince, která byla svým uměním vyhlášená. Jedna z prvních krojovanek si ruční práce oblíbila a pro myšlenku psích motýlků se okamžitě nadchla. Nabídla hned několik ideových námětů. Tahle myšlenka mě nadchla, protože doma mám dvě kočičky a pejska už teda definitivně asi nebudu mít. Tak jsem si chtěla takhle vynahradit tu lásku k těm zvířatům a říkám si, tak prostě budeš šít pro pejsky do útulku krásné motýlky, protože materiálu mám doma dost, takže jsem si říkala, proč ne, když je to pro dobrou věc, tak to udělám prostě. Tohle ten motýlek je z kravaty, to je naše specialita, je recyklovat materiál. Kravata se rozpáře, vypere, vyžehlí, nastříhají se z toho pásky a z těch pásků se ušije motýlek. A na motýlek se ještě ušije gumička, aby se to mohlo pejskovi přivlíknout na obojek. Opuštění mazlíci jako modelky a modelové. Z motýlky jim to náramně sluší, protože krojovanky důvtipně šijí motýlky různých velikostí, vyniknou na malém voříškovi i urostlém kříženci. Fotky útulek použije pro potřeby nabídky adopce.
Milý snímek poutá pozornost. Máme několik desítek už vytvořených těch motýlků, které můžeme nabídnout, nebo nabídneme to útulku městskému, které to může odměnit lidi, kteří chodí venčit psy, například když budou mít den otevřených dveří, nebo pro různé pomocníky, kteří za něma chodí a pomáhají útulku. Nejde jen o kravaty. Motýlci vznikají i z užitných látek, včetně švédských utěrek. Materiálu zatím ze skříní, zásob a od kamarádů mají dost. O sbírce proto krojovanky neuvažují. Radní Bohumína ocenili 11 osobností místního školství. Návrhy podávali ředitelé škol, za každou organizaci 2. Vybrali kolegy, kteří přinášejí do tříd novinky, nápady, podílejí se na rozvoji vzdělávání, podporují atmosféru, investují svůj volný čas. Stejně tak navrhli ocenit kolegy, kteří svůj život spojili se školstvím. Například Kamila Vžentková je učitelkou skoro 40 let. Od roku 1998 působí ve Skřečoni, dnes jako zástupkyně ředitelky. Paní Božena Kempná pracuje ve školství 30 let. Od roku 2008 jako vedoucí centrální školní kuchyně Masarykovy základní školy. Řídí proces pro 1200 strávníků denně. 11. oceněným je na návrh radních Oldřich Štverka, bývalý učitel a ředitel školy ČSA. Letos oslavil 90. Tísňové linky, základní dopravní značky, zásahové vybavení včetně vysílaček. Děti z mateřské a základní školy Slezské diakonie už je znají. Díky preventivnímu programu strážníků. Děti si mohly prohlédnout také policejní auto, které bylo velkým lákadlem. Budovalo i ve Starém Bohumíně, kde strážníci navštívili mateřinku. S preventivními programy docházejí do škol i školek po celý rok. A děti ještě jednou, tentokrát nejmenší. Mrňata z dětské skupiny Bobeš zpříjemnila dopoledne seniorům v domově Cesmína. Aktivitu spolu s dobrovolníky Adry zaštítil mezigenerační projekt Adráček. Pokračování bude mít v květnu. Májový běh Bohumínem, sportovní akce pro celou rodinu, nabídne atraktivní program. Přijďte s dětmi v den státního svátku na náměstí před radnicí. Ve středu 8. května závod pro všechny věkové kategorie odstartuje v 9 hodin a 30 minut. Vrací se ke svému léty prověřenému dopolednímu času. Akce začíná během nejmladších dětí v doprovodu rodičů a pak se vydají na trať starší školáci a na dospělé čeká hned několik okruhů v délce až 2 kilometry. Poběží se kolem náměstí. Prezentace od 8 hodin a 45 minut, nejpozději vždy půl hodinu před každou kategorií. Naše kamery budou u toho. Přímý přenos z náměstí začne 8. května krátce před 9:30. Když vám nohy slouží, schody do patra neřešíte. Ve stáří je to problém. Obyvatelky místa známého jako dům s pečovatelskou službou v Půdlově mají od května o starost méně. Do bytů v patře se dostanou výtahem. Je atypický, vznikl mimo objekt s pomocí venkovní konstrukce. Bohumín investoval bezmála 3,5 milionu korun. Dům v ulici Na Chalupách disponuje 14 byty pro seniory. V patře, v podkroví, je už 13 let doma paní Eliška. Přestěhovala se sem z rodinného domku poté, co ovdověla a sil ubylo. Dnes je jí 87 let. Má byt 2+0 a jednou týdně vítá pečovatelku. Jsem spokojená velmi. Nemůžu nic jiného dodat. Od začátku. Sice jsem si těžko zvykala, protože jsem byla na baráku, měla jsem zahradu. A tady jsem nemohla. Tady není nic, že, než jsem jako si zvykla, ale spokojená nadmíru. Moje děcka jezdí za mnou. Bydlejí sice v Olomouci, ale jezdí za mnou. Když budu žít do 100 let, tak budu spokojená. Do patra vede 20 schodů. Pro klienty, kterým roky přibývají, bariéra. Odteď je minulostí, díky novému výtahu. Takže se zavírají.
Dům Bohumín postavil s pomocí peněz Českého červeného kříže a otevřel na konci roku 1998. Byl dozvukem povodní, které město zasáhly o rok dřív. Poskytl azyl i starším lidem, kteří o něj kvůli záplavám přišli. Dům výtah původně neměl, seniori byli v mladším věku. Vzhledem k tomu, že se jedná o dům určený primárně pro seniory či osoby se zdravotním postižením, jejich věk se postupně zvyšuje, tak jsme se rozhodli, že je nezbytné tady ten výtah vybudovat. Vzhledem k tomu, že nebylo technicky možné umístit výtah do budovy, přistoupili jsme k neúplně tradičnímu řešení, a to tak, že ten výtah je venku. Výtah má dvoukřídlové automaticky otevírané dveře a pro větší bezpečí seniorů je jeho součástí kamerový systém. S ovládáním se místní obyvatelky rychle zžily. Moc nám to určitě pomáhá všem, co bydlíme nahoře, jo? Protože někdo už jezdí jako na vozíku, někdo chodí s hulkama, tak opravdu ten výtah, a je to úplně jednoduché. Dole přiložíte čip, vyjedeme nahoru, zpátky už ten čip není zapotřebí, sjedeme dolů, vyjdeme a jdeme. Ze začátku to bylo, jsem byla spokojená, jsem běhala, jak mladá holka ze začátku, že no. Teď už to fakticky, to je co měsíc je horší, se dá říct, že no. Jak jste spokojená s výtahem? Velmi, vám to říkám, moc jsem spokojená. Pro mě to je velký plus. Moderní konstrukce nízkonákladového výtahu je nepřehlédnutelná, působí až futuristicky. Celkově byl projekt technicky i stavebně náročným. Realizace probíhala od podzimu. Vzhledem k prostorovým možnostem bylo nutné vybudovat výtah bez strojovny. Zároveň jsme přistoupili k nějakému bezpečnostnímu řešení, že výtah je určen na čipy, to znamená, dostanou se pouze nájemníci domu, protože zase atypicky nahoře při výstupu z výtahu je pouze spojovací krček, kdy už se všichni ti, kteří výtahem vjedou nahoru, dostanou přímo do domu. Hned po výtahu se 9 místních žen a 4 muži těší na nový interiér společných chodeb. Právě v těchto dnech prochází rekonstrukcí. Bezbariérovost Bohumín řeší i jinde. Třeba v loni na podzim instaloval první venkovní zdviž u věžáku. Pomáhá seniorům, rodinám z kočárky i cyklistům. Návrat vrcholové cyklistiky do ulic Bohumína. Město si pro jednu ze svých částí vybralo prestižní projekt Grácia Orlová. Mezinárodní etapový závod žen, zařazený do světového poháru v silniční cyklistice, nabídl 36. pokračování. V Bohumíně měl premiéru. Jela se zde půl etapa s délkou přes 70 kilometrů. Akci finančně dotovalo město. Dopoledne v Havířově, odpoledne v Bohumíně. V sobotu 27. dubna měly cyklistky nabitý program. Na startu před radnicí v Bohumíně bylo 117 žen. Nejlepší pojedou průměrnou rychlostí více než 40 km za hodinu. Zastoupení máme 13 zemí, v podstatě 11 kontinentálních týmů, 9 je klubových, jeden český mix, takže to obsazení si myslím je na vyšší úrovni. Jako, není úplně špičkové, protože děvčata už se šetří, za chvíli máme olympiádu, takže tam už je problém. Bohumínem cyklistky urazily bezmála 72 kilometrů, celkem 5 okruhů. Trasa vedla Novým Bohumínem, Záblatím, Skřečoní, Novou Vsí, Šunychlem a Starým Bohumínem. Je technicky náročný, jsou tam všechny vlastně terény, které cyklistika nabízí, ať je to městský okruh, to znamená mezi domy, nebo na větru v otevřeném terénu. A v podstatě jsou tu i hezké sjezdy, i když ty sjezdy jsou mnohdy nebezpečné. No. Takže Bohumín je taková moje srdcovka.
Silniční cyklistika má v Bohumíně tradici, dnes pravda pozapomenutou. Ulicemi města se jezdil i slavný závod míru. Místní oddíl ŽDB Bohumín patřil k nejlepším široko daleko. Vyhrával také extraligu. Když nás kolegové z Horové oslovili, jestli bychom nechtěli jednu etapu uspořádat tady v Bohumíně, nebo teda podílet se na tomto závodě, tak jsme samozřejmě neváhali, protože víme, že v Bohumíně má cyklistika velkou tradici. A někteří z nás, já pamatuju, jak jezdili tady, jezdil si kritérium bohumínské, se vracíme k té tradici. A pokud to pomůže Graci Orlové jakoby ten závod zachovat, který má velkou tradici, tak samozřejmě je to svým způsobem prestižní mít svou etapu v Bohumíně. Naše snaha byla obnovit cyklistickou tradici, kterou teda tady v Bohumíně byla desítky let, ale bohužel zanikly oddíly, které pořádali závody. Takže slovo dalo slovo a zkusili jsme to a vyšlo to. Bohumínskou etapu vyhrála 19-letá Emma Jeffers z Velké Británie. Skoro 72 kilometrů zvládla za 1 hodinu, 44 minuty a 32 sekundy. Předávali se rovněž žlutý, bílý, zelený a puntík trikot závodnicím v průběžném vedení závodu. Žlutý a bílý v Bohumíně oblékla Němka Corinna Lechner, která se zároveň stala absolutní vítězkou ročníku. Osvobození Bohumína v noci z 30. dubna na 1. května před 79 lety. Události připomněl pietní akt na hřbitově ve Skřečoni. Zástupci města, politických stran a veřejného života položili květiny k památníku padlým vojínům Rudé armády, k sousoší s názvem Bratrství v boji. Z kraje roku 1945 se válečná fronta zastavila u Bohumína a probíhaly tuhé boje. Největší škody utrpěl Kopitov, Šunichl a část Starého Bohumína. Z kraje května 1945 ležely na polích mezi Kopitovem a Šunichlem desítky mrtvých vojáků obou stran. Nacisté město narychlo vyklidili v noci 30. dubna, báli se obklíčení Rudou armádou. Její první voják vstoupil do města 1. května kolem 3. hodiny ráno. 1. máj s polibkem pod třešní, u kašny a s koncerty. 1. květnové odpoledne bylo v centru Bohumína s pestrým programem K3. Série koncertů nabídla vystoupení pěvecké star Bohumína 2024 Emy Krobotové, koncert muzikálové zpěvačky a herečky Hanky Křížkové, vítěze druhé řady superstar Vlasty Horváta a na závěr vystoupení americké jazzmenky Nicole Zuraitis, čerstvé nositelky ceny Grammy za nejlepší vokální jazzové album. Zónu pro děti doplnilo malování na obličej, airbrush, tvarování balónků, malý skákací hrad i stánky s jídlem a s pitím. Bohumín bude mít zastoupení na závodech ve vodním záchranářství na Slezské Hartě. Uskuteční se v červnu a město na soutoku Odry z Olší reprezentuje tým sboru dobrovolných hasičů ze Starého Bohumína. Trénuje na Velkém Kališově jezeře. V minulých ročnících soutěže se mezi úkoly objevila záchrana tonoucího, jízda zručnosti s motorovým člunem, pádlování na raftu nebo třeba tahání těžkých barelů z vody. Opuštění pejskové z Bohumína fandí udržitelné módě. Jejich obojky zdobí originální, ručně zhotovení motýlci. Kreativní skupina žen ze spolku Mariška je šije z pánských kravat, již nenošených a nepotřebných. S motýlkem pejsci a fenky pózují fotografům. Pro snímky s jejich pomocí útuláčci hledají nový domov. Hledáte kamaráda na procházky, sport nebo méně aktivní společné chvilky? V útulcích jsou stovky takových společníků. Základem je jen to, pořádně se s ním seznámit, zjistit si o něm podrobnosti a podle toho zvážit, zda by se hodil do vaší rodiny a k vašemu životnímu stylu. Spolu s Radkou vás vítá Azurek, jemný malý společník, který si podle všech náznaků zažil nedobré zacházení.
Psí senior je kastrovaný, jeho stáří odhadujeme na 9 až 10 let. Azorek je roztomilý, malý, starší elegán. Do útulku přišel vystrašený a plný obav. Ty se ale brzy rozplynuly díky vlídnému zacházení a pohlazení. Azorek je velký kliďas a potřebuje velkou dávku mazlení. S novým páničkem se rád choulí na gauči a bude odpočívat. Ostatní pejsky neřeší, takže v pohodě zapadne i do rodiny, kde už nějaký pejsek je. Asi čtyřletý kříženec teriéra typu Bull dostal jméno Rocky. Je přátelský, kontaktní a celkem poslušný. Není extrémně divoký. Chůzi na vodítku zvládá, slyší i na některé povely. Co by aktivní pejsek potřebuje různorodé vyžití. Tento fešák se jmenuje Ben. Pejsek s veselou povahou, který se rád přijde pomazlit, protože miluje lidskou společnost. Je přátelský, milý a poslušný. Není vyloženě akční. Bude skvělým společníkem jak na domácí lenošení, tak na procházky. Skippy má nepřehlédnutelný kukuč. Je kamarádský, radostný, hravý, miluje aportování a hračky. Výmarský ohař k sobě hledá aktivního parťáka na společné procházky, výlety a psí sporty. Měl zdravotní potíže, ale podle posledních výsledků je vše na dobré cestě. Jarní dobrovolnická brigáda proběhla za aprílového počasí. V úklidu nám to ale nezabránilo. Sešlo se nás dost, a to jak stálých pomocníků, tak i nových nadšenců, kteří se k nám přidali poprvé a snad ne naposled. Společně jsme se pustili do úklidu všech bud v kopcích i výbězích. Opravili nedostatky a během pár hodin bylo hotovo. Dali jsme si zasloužený oběd, dodělali zbývající práci a poté někteří hafani vyrazili na procházku. Naši pejsci dostali i pochvalu, jak jsou vzorní. A přesně i proto útulkové akce pořádáme, abychom zvyšovali povědomí o tom, že útulkáči jsou zcela normální psi a nemají v sobě nic špatného. Další brigádu pořádáme na podzim a budeme rádi, když se k nám přidáte. Ne každý si může vzít pejska k sobě, ale pomoci němým tvářím lze i jinak, třeba venčením. K oblíbeným nedělním se nově přidali čtvrtky, vždy od 15 hodin do 16:30 odpoledne. Doufám, že se vám dnešní díl a hlavně naši hafani líbili. Do té doby, než natočíme další Chceme domů, sledujte náš Facebook nebo Instagram, protože s vámi sdílíme, jak se u nás pejsci mají, anebo jak jim můžete pomoct. Zvažujete domácí péči o své blízké? Rady, informace, zkušenosti zazní na besedě Charity Bohumín v úterý 7. května od 16 hodin v Domě svaté Kláry ve Starém Bohumíně vedle prodejny Sovasky. Konec druhé světové války v Evropě připomene pietní akt. Ve středu 8. května od 9 hodin u pamětní desky na budově radnice v Novém Bohumíně. Na každého, kdo projde všech 10 stanovišť a splní úkoly, čeká u knihovny truhla s pokladem. Vydejte se s dětmi na pohádkovou cestu městem ve středu 8. května od 14 do 17 hodin. Start u knihovny v Novém Bohumíně. Jarní edice Jarmarku na hranici je tu. V sobotu 11. a v neděli 12. května v prostoru bývalé celnice hraničního přechodu Bohumín Chalupky u Starého Bohumína. Bleší trh začíná po oba dny, časně ráno, pořádá polská obec Křižanovice. Klub českých turistů Tramp Bohumín zve na jubilejní 50. ročník turistického pochodu a cyklojízdy z Bohumína do Bohumína. V sobotu 11. května start od vlakového nádraží od 7 do 10 hodin.
Po zprávách vás zvu do prvorepublikové vily Františka Grossmana v Ostravě. Je novou perlou moravskoslezské metropole a jejím kurátorem rodák z Bohumína. Více ve studiu B s historikem Tomášem Ruskem už za chvíli. A další novinky zase za týden. Na viděnou. Kurátorem aktuálně nejznámější prvorepublikové vily v Ostravě je Bohumíňák, historik Tomáš Rusek, můj dnešní host, a budeme hovořit o Grossmanově vile. Tomáši, ahoj, vítám tě ve studiu B. Ahoj, Lukáši. Začneme tvým příběhem. Je pravdou, že tvým snem bylo vždycky být kastelánem? Je to pravdou. Od doby, kdy jsem studoval historii na Slezské univerzitě v Opavě, tak když jsem si vybíral ty různá povolání, co bych mohl dělat v budoucnu, tak zrovna to kastelánství mi přišlo takové nejatraktivnější a mi se to drželo vlastně až doteď, takže já jsem se i hlásil na různé kastelánské místa, protože jsem v tom spatřoval ještě trošku té romantiky mít vlastní, pomyslně vlastní hrad a starat se o ten objekt, takže ano, bylo to mým snem. Ovšem, život píše různé životní cesty a tvé kroky momentálně došly do Grossmanovy vily, což je opravdu perla, prvorepubliková perla Ostravy. Vzpomeneš si na první moment, kdy ti vstoupila do života? Docela ano. Bylo to v létě minulého roku, kdy jsem na sociálních sítích jedna z mých kamarádek spatřil nabídku, nebo spíše výběrové řízení na toho kurátora. Přiznám se, že tehdy jsem o Grossmanově vile nic nevěděl, musel jsem si googlit opravdu, co to vlastně je, kde to v té Ostravě je. A když jsem se tam hlásil, tak a doufám, že se tady nebude dívat můj šéf, to bylo dost takové nablin, jakože vyzkouším, ale úplně jsem jako nebyl přesvědčený, že bych tam chtěl skončit, ale skončil jsem. Grossmanova vila je taky takový větší, menší zámeček, možná trochu hrad. Jak se to vezme? Zkrátka je výstavní, obrovská, je velká. V jaké fázi si mohl nebo ses ocitl při té rekonstrukci? Já jsem v době, kdy jsem byl vybrán za kurátora, prakticky ještě práci měl. Já jsem jezdil se zájezdy do zahraničí, čili já jsem do té fáze obnovy vstoupil až na sám konec v listopadu minulého roku. Nicméně jsem ještě měl šanci se účastnit vlastně těch závěrečných kontrolních dnů a tam si ještě vymyslet různá architektonická řešení, které mi potom pomohou v budoucí expozici. Takže byl jsem součástí, řekněme, posledních 4 měsíců, kdy jsem měl ještě dohled nad tím, jak ty finální úpravy budou stavbou prováděny. Rekonstrukci financovalo město Ostrava a je na místě, abychom zmínili základní fakta i historická, která se právě k této krásné vile vztahují. Vila byla postavena Františkem Grossmanem, což byl ostravský stavební podnikatel. Ten si ji nechal postavit po Velké válce mezi lety 1922 až 1924 jako své rodinné sídlo. A nejenom to, vedlejší objekt, který ještě není opravený, tak byl vlastně sídlem jeho stavební kanceláře, takovou jeho pýchou. Přes ulici vlastně směrem na zapadle je dneska parkoviště krajského úřadu, ale dříve tam právě bývalo samotné Grossmanovo stavitelství, takže takový stavební dvůr, čili to byl takový celý komplexní areál Františka Grossmana, jednak místo, kde žije, jednak také místo, kde pracuje. Je to opravdu velký a výstavní dům. Má několik pater, co v nich najdeme? Jo, on je řazen poměrně klasicky, co se týče vlastně kompozice tehdejších vilových objektů. Má reprezentativní přízemí, kam jste si mohli zvát návštěvy, to je pojato velmi honosně. Má také patro, kde už byly ty soukromé pokoje, jako ložnice a koupelna. Má velmi luxusní půdní prostory a pro návštěvníky asi bude docela zajímavé jít do sklepa, nikoliv proto, že jsme v Ostravě a rádi chodíme dolů, ale protože tam máme původní prvorepublikový kotel Etna 8A vídeňské výroby. Ten je horkovzdušný, takže Grossman byl bez pochyby jedním z prvních vůbec lidí na Ostravsku, kteří měli toto horkovzdušné moderní vytápění. Architekt a stavitel František Grossman, jak moc úzce byl spjatý s Ostravou? Jaké jsou jeho stopy? On se nenarodil v Ostravě, on se narodil v Pustějově, ale od roku 1906 až do konce svých dní prakticky v Ostravě působil. Měl tam svou stavební kancelář, realizoval na území Ostravska celou řadu staveb a nejenom na území Ostravska. A dodnes jsou některé ty stavby i patrné. Kdybych měl některé uvést, tak zejména zmíním dostavbu kostela na Nebevzetí Panny Marie v Mariánských horách, to je ten výstavní bílý kostel, nebo třeba areál Novoveské vodárny, když se jede na porubu tramvají, tak ty administrativní budovy, ty
kulturně hodnotné, opět jsou vlastně realizací pana Grossmana. No a když si potom zadáte na Google Dům katolických tovarišů, který se nachází nedaleko Kuřího rynku přímo v centru Ostravy, to je opět vlastně pozdně secesní obytný dům, taky realizace Grossmana. Tomáši, ty jsi historikem a dobový tisk dům označil za doslova pohádkový palác. Konec citace. Takhle ale asi nežila většina Ostravanů té doby. Navíc osud stavitele i té vily samotný byl potom velmi takový, řekl bych, akční a moc i neslavný. Je to tak. Určitě většina Ostravanů takto nežila, protože František Grossman vlastní píly pracovitostí a i tím, že před válkou byl stavební boom na Ostravsku a po válce také, tak se dokázal vypracovat mezi smetánku, řekněme, to ostravského měšťanstva. Stal se z něho milionář, prakticky opravdu stavební podnikatel. A on si mohl dovolit tedy v tom roce 1922 vystavit si honosné sídlo, které žilo vlastním životem i kulturním, bez pochyby. Právě v tom reprezentativním patře sedělo několik, nebo celá řada takových různých kulturní akcí, kde se setkávali ředitele továren, právníci, lékárníci a třeba právě ten architekt Grossman. Nicméně příběh vily a samotného Grossmana je takovým, až by se řeklo, archetypálním příkladem vzestupu a pádu, kdy, když přišla velká hospodářská krize i do střední Evropy počátkem 30. let a ta postihla zejména stavebnictví, tak pan Grossman na to velmi trpěl a některými svými investičními podniky a také faktem, že mu nejsou schopni zákazníci splácet vlastně za ty zakázky, tak se dostane do tak tíživých dluhů, které nakonec tedy řeší společně s manželkou rozhodnutím o dobrovolném odchodu ze světa v roce 1933. Pohnutý osud a pohnutý osud byl také v případě vily samotné. V jakém stavu se nacházela před rekonstrukcí a co vlastně všechno prožila během těch desetiletí? No, nacházela se ve stavu dosti schátralém a ačkoliv se tam zachovalo spousta původních prvků z 20. let, tak měla také své problémy, zejména byla napadena dřevomorkou a to byla prorostla opravdu důkladně. Dřevomorka je houba, která likviduje dřevo, čili v průběhu té rekonstrukce nám šlo především o to odstranění, řekněme, těch pozdějších architektonických nánosů, stavebních úprav a také vypořádání se s tou dřevomorkou jako takovou. Ale přesto jsme měli velké štěstí, neboť celá řada dřevěných prvků, parket anebo vestavěného nábytku se dala ještě zrestaurovat, dala se ošetřit a dneska tedy jsou tam instalovány ty původní prakticky prvky, které jsou ale po restaurování. Jsou všechny práce už úplně hotové nebo část ještě pokračuje dál? Část ještě pokračuje dál, teďkom nejaktuálněji se zabýváme zahradou, kde ještě doplňujeme například zahradní lavice, květináče dekorativní nebo treláže, což jsou zahradní oblouky. A druhá fáze obnovy pak ještě bude doplnění mobiliáře a také uměleckých děl, protože pan Grossman byl velmi umění milovný člověk, měl na 230 obrazů v těch dvou objektech k roku 1933, takže toto všecko ještě bude součástí, řekněme, té druhé fáze, která by měla být zcela dokončena na počátku příštího roku. Jak moc vám pomohly dobové nákresy a hlavně fotografie, které se dochovaly, když jste nějakým způsobem dávali zpátky do toho původního rázu interiér? Teď si nakousil právě, Lukáši, tu věc, v čem je ta naše vila unikátní, protože při opravách jiných vil, tak neměli vlastně ti realizátoři tak luxusní podklady jako my. My jsme měli veškeré ty parádní pokoje nafoceny profesionálně, protože pan Grossman si v 20. letech po dokončení vily nechal nafotit ty interiéry. Měli jsme také soupis inventáře z roku 1933, kdy komise šla pokoj po pokoji a sepisovala vše do posledního popelníčku. Takže v kombinaci těchto dvou podkladů pan architekt měl, nechci říct snadnou práci, to vůbec ne, ale měl minimálně jako dobrý základ pro to, aby ty interiéry dokázal uvést do toho původního stavu k těm 20. letům. Vila si při svém otevření zažila i nevšední věc a to je přímý přenos 2,5hodinový pořadu Dobré ráno na druhém programu České televize. Byl to i pro vás takový zatěžkávající moment? Bez pochyby, protože do té doby jsme tam měli spíše takové, řekněme, interní prohlídky a nebo skutečně takové malinké akcičky, ale ta vila ještě vlastně ani nebyla pořádně otevřena. Čili ta Česká televize pro nás skutečně byla takový zatěžkávací den. A já bych tady třeba rád pochválil právě ten realizační tým České televize, kdy opravdu byli velmi šetrní k vile. Všechny vlastně kamery měly podlepeny filcem, všechny káble měly omotané molitanem a bylo vidět, že Česká televize prostě má s tím zkušenosti, takže vila přežila bez úhony a nad to ještě zrovna tento díl byl velmi dobře hodnocen. Grossmanova vila je de facto za rohem, za humny od Bohumína. Dá se tam pohodlně dostat i autobusovým spojením na ústřední autobusové nádraží. A k těm návštěvám už přijíždějí třeba zájezdy?
Zájezdy ještě nepřijíždějí, ale přijíždějí zatím jednotlivci a v pracovním týdnu, kdy vlastně vila ani otevřená není, tak se nám ozývá celá řada firem nebo třeba úřadů, kteří chtějí prakticky přijít na návštěvu mimo ty otvírací dny. Takže my prakticky téměř každý den někoho provádíme, plus o tom víkendu se nám ještě nestalo za dobu toho otevření, přičemž jsme otvírali 4. dubna, že bychom neměli vyprodáno. Zatím je ten zájem obrovský, což nás samozřejmě velmi těší. A zmiňme prosím i vzácné hosty, protože vy jste uvítali rodinu Grossmanů. Jaké byly jejich reakce? Jejich reakce byly velmi pozitivní, protože rodina samozřejmě nečekala, že někdy dům po pradědečku, jenom spíše prastříci, bude uveden do původního stavu. On se žil vlastním životem, samozřejmě i po smrti Frančka Grossmana. A rodina ho zejména znala tedy v tom schátralém stavu a neočekávala, že by teda město do toho investovalo. Spíše se čekalo, že nějaký investor by si ten dům vzal na sebe a vznikala by tam nějaká restaurace nebo třeba hotel, kdo ví. Každopádně nakonec to skončilo tak, že město se stalo investorem a vytvořilo z toho otevřenou kulturní památku, což v Ostravě chybí. Já jsem velmi rád tomu, že taková vznikla. No a rodina byla zcela nadšená právě a bylo to až dojemné, kdy oni vlastně viděli, že ty fotografie, které oni mají stále ve svých osobních sbírkách, tak byly opravdu platné a že to tam vypadá tak, jak to vypadalo prostě za pana Grossmana. Takže to bylo opravdu takové emotivně dojemné. Zajímavé je, že Franček Grossman se prakticky ženil týden před kolaudací vily s Otýlií Rozenou Lihockou. No a potom se samozřejmě stěhovali do vily samotné. V té vile je několik prvků, které by naznačovalo jakousi touhu po dětech, nicméně pár už byl v pokročilejším věku, řekněme, a ty děti nikdy neměli. To znamená, když pan Grossman se svou manželkou se rozhodl tedy k té sebevraždě v roce 1933, tak následně ta vila se dostala do konkurzního řízení a to mělo za účel umořit veškeré ty jeho dluhy. Čili ten majetek pana Grossmana, který byl tehdy vyčíslen na 5 milionů 167 tisíc korun, tak byl postupně rozprodáván a i vila se dostala prakticky do dalších rukou, takže už si potom žila vlastním životem. Byli tam další vlastníci, no a následně v polovině 60. let se rozhodlo město, nebo respektive Městský národní výbor, vilu koupit a od poloviny 60. let tam byla školka a školní družina. Je nutné se nějak dopředu rezervovat, když se chci do vily zajít podívat a zdůrazněme, kdy má vila otevřeno. Vila má otevřeno od pátku na neděle. V letních měsících pravděpodobně budeme rozšiřovat i tu otvírací dobu, dejme tomu od středy až do neděle, ale zatím tedy opravdu jenom víkend. První prohlídka začíná v 10 hodin a poslední zase v 5 odpoledne končí. Jsou tedy každou hodinu, to znamená 10, 11, 12 a tak dále. No a rezervovat se není úplně nutné, řekněme, ale je to vřele doporučeno, řekněme, aspoň tyto první měsíce, neboť se nám tedy ještě nestalo, že by nebylo vyprodáno. Takže my se vždycky snažíme samozřejmě ještě někoho z ulice vzít, ale jsou to maximálně takový 2-3 lidi. A tak pokud chcete mít garantovanou tu prohlídku, tak je opravdu dobré si ji rezervovat skrze náš rezervační systém. A ten návštěvníci naleznou na našich stránkách www.villagrossmann.cz. Musíte napsat 2 S a 2 N, je to psáno německy. No a tam už si můžete rezervovat stupenku a rovnou ji zaplatit, případně uhradit na místě. Ty jsi chtěl být kastelánem, nakonec si kurátorem ovšem velké vily, takže takovým mini kastelánem. Zajímá mě, jestli v tom obrovském domě máš svůj vlastní pokoj? No, nenazval bych to pokojem, je to kancelář. Ale jednou tam bude i pohovka, tak se to možná stane takovým přechodným pokojem, když tam budeme mít nějaké akce, řekněme, a pronájmy. Ale zatím je to skutečně taková pracovní kancelář, kdy jsme úplně nahoře. A tam historicky tedy byla prádelna a mandl, takže česky by se řeklo žehlírna. Takže tam, kde se prálo, tak my teďkom pracujeme, je to prá, takže to sedí k sobě. Říká historik z Bohumína Tomáš Rusek, který je kurátorem prvorepublikové Grossmanovy vily v Ostravě, o které jsme dnes mluvili ve studiu B. Tomáši, děkuji za rozhovor a ať se ti v nové funkci daří. Moc děkuji, Lukáši. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.